Mostek na Velvarské silnici se brzy dočká kompletní opravy. Středočeský kraj zde začne s pracemi již 1. dubna. Tak most je v havarijním stavu, takže ho budeme demolovat a na místě postavíme most úplně nový. Celou akci můžeme rozdělit zhruba do 21 etap od demolice mostu po poslední úpravy před zprovozněním mostu nového. Náklady na tuto rekonstrukci, respektive stavbu tohoto mostu, jsou přes 21 milionů korun. Po celou dobu rekonstrukce bude most kompletně uzavřen. V bezprostřední blízkosti mostu je dům, takže demolice mostu i stavební práce musí proběhnout tak, aby nedošlo k poškození statiky toho domu. Při samotné demolici mostu proto nebudeme používat těžkou techniku, ale bude se rozebírat ručně. Objízdná trasa povede ulicí Hybešovou a bude určena pouze pro osobní automobily do 3,5 tuny. Projíždět tudy budou také autobusové linky 316 a 457. V této ulici bude zákaz zastavení, protože ta ulice má nedostatečné šířkové poměry a když tam budou jít autobusy, jakože autobusy to mají jako objízdnou trasu, tak by byl problém, aby se tam dva autobusy minuli. V Hybešově ulici bude nahoře u křižovatky s ulicí Luční bude zbudována provizorní zastávka pro autobusové spoje. Vedení města i kraje mají v plánu úpravy, které minimalizují dopady objízdné trasy na obyvatele Hybešovy ulice. Máme takový příslib od kraje, až teda bude mostek dokončen a objížďka ukončena, že udělají povrch komunikace. Plánujeme pro tyto občany odstavná parkovací stání, protože v této ulici by vůbec ty auta stejně neměly stát, protože tam nezůstává 6 metrů na dva jízdní pruhy. Takže máme, už projektujeme teda parkovací místa v té horní části. Zůstává tam měření radarové. To znamená, že kdo nebude dodržovat 50 km rychlost, tak bude pokutován. Víme dobře, že ulice Přemyslova je, nechci říct v havarijním stavu, ale ve velmi špatném stavu, nebo aspoň část té ulice. Ulice Veltruská směrem kolem Syntosu a rafinérie je ve špatném stavu. Ulice Pískovně taky potřebuje opravy, takže těch oprav tady je samozřejmě víc. Rekonstrukce mostku potrvá do konce září tohoto roku. Veronika Elznicová, Kralupy TV.